Nová země vychází země. Úrovně vědomí a pochopení současné situace. To, co prožíváme v současné době po celém světě, to, co nám mocenské struktury říkají, není v podstatě nic jiného než podivný příběh a na ten se nabaluje to další, o které tady ve skutečnosti jde. Většina lidí doufá, že na konci tohoto příběhu bude všechno jako dříve, že se obnoví to, co považovali dříve za normální. To se však nestane. Nelze se vrátit zpět do takzvaného normálu, ze kterého jsme byli vykopnuti. Bude to tady tak dlouho, dokud se budeme spojovat s obavami a strachem ze smrti, což je cílem vyvolávat. Tak dlouho, dokud budeme věřit, že je to bezpečné, a budeme těm, kdo to vymysleli, věřit, že tomu tak skutečně je, a dovolíme jim vlastní energií strachu dále v tom pokračovat, psát další díly nekonečného příběhu. Žijeme v dualitě, a to znamená, že pokud v nějaké situaci vnímáme něco jako negativní a neprospěšné, tak přesto je v této situaci i něco pozitivního, ačkoliv to třeba hned nevidíme. Někdy je to pozitivní z našeho pohledu tak nedosažitelné, že uvěříme, že skutečně neexistuje. Rozpoznat to pozitivní můžeme tehdy, pokud připustíme myšlenku, že by se v dané situaci skutečně dalo objevit něco pozitivního. Pamatujme, že všechno negativní obsahuje i pozitivní. Současná situace je jednoduše řečeno výsledkem myšlení a emocionálního rozpoložení lidstva v různých vývojových obdobích na různých úrovních vědomí. Každý jednotlivec reaguje na úroveň kolektivního vědomí individuálně, právě podle úrovně svého vědomí, ve které se nachází. Jsme v náročném přelomovém období, které se týká všech společenských vrstev, ras a vyznání. Do našich životů to vnáší různé myšlenky a názory různých směrů. K přechodu lidstva do vyšší úrovně vědomí je potřeba událostí, které ho posunou z hlediska pokroku dopředu. Proto se v různých etapách vývoje lidstva objevují události, které na nás tlačí intenzivněji. Tyto pohromy vybízejí k pokroku. Důvodem může být nerovnováha v mezilidských vztazích nebo ve vztahu k přírodě, přírodní pohromy, epidemie, hladomor, války a dokonce vir, který se rozšíří na celé planetě Zemi. Po bolestivých a katastrofálních událostech následuje pokrok. Jde o určitý způsob, jak dostat lidstvo z komfortní zóny, jak lidem otevřít oči, aby se napravili a dostali se na správnou cestu. Dramatické události v nás probouzejí nové hodnoty a principy, jež nás vedou k pozornosti ke své duši. Vracíme se zpět k podstatě života. Každý jednotlivec vnímá současné celospolečenské události a s tím spojené negativní emoce, plynoucí z omezování, ze svojí úrovně vědomí, ve které se právě nachází. Není tedy divu, že se společnost názorově rozděluje, nejenom sociálně, politicky, ale především v pohledu na osobní zdraví. Není tedy možné posunout úroveň vědomí lidstva na vyšší úroveň v prostředí, které ovládá strach, hněv, odpor a boj.
Právě ty nejnižší úrovně vědomí jsou spojený s energií zoufalství, beznaděje, viny, smutku, strachu, touhy, hněvy a pýchy. Na současné postoje a názorové hladiny ve společnosti jsem se podívala skrze nejnižší úrovně vědomí, které ovlivňují nejenom názorové střety, ale především rozdělují společnost. Analýzou těchto úrovní jsem odhalila jisté principy, brzdící duchovní vývoj. Právě utrpení, které lidé díky nízkým vibracím prožívají, se odráží v celkovém naladění společnosti, v názorových rozporech, v posuzování a hodnocení chování jedinců a jejich přístupu k omezování a pohledu na osobní zdraví. V úrovni strachu je život ovládán možným nebezpečím, které burcuje až k neadekvátním aktivitám. Není tedy divu, že strach je jedním z hlavních témat současné manipulace a totalitních represí. Zaměřováním se na strach, což sdělovací prostředky využívají ve svých názorových projevech a šíření negativních zpráv, strach roste a bují v nekonečné řadě prezentovaných událostí. Strach vede k vytváření nejrůznějších bezpečnostních opatření, která jsou z pohledu vyšších úrovní vědomí nesmyslná. Cílem mocenských struktur je využít strach dlouhodobě ke snižování frekvencí vědomí a držet co nejvíce lidí uvězněných ve vibraci strachu. V současnosti se na první místo dostal strach ze smrti. Dále se projevují strachy ze ztráty, z nedostatku, z nebezpečí. Zaměřením se na jakýkoliv strach začneme jej přiživovat. Všechny druhy strachu jsou pouhou, podvědomou verzí strachu ze smrti. A právě tento strach je hybnou silou názorových střetů a rozdělování společnosti. Nad úrovní strachu je touha, vedoucí k úsilí sklízet úspěchy, touha po penězích a touha pomoci. Naší touhy využívají i reklamy, které na nás působí a manipulují nás. Ve společnosti se k touhám přidávají politické postoje a potřeba řídit druhé, jelikož člověk vyhledává rád pocit důležitosti. Základním problémem touhy je vnitřní prožívání nedostatku, které vede k vnitřním pocitům nespokojenosti. Nenaplněné touhy vedou k frustracím a ty dále ke hněvu. Ocitáme se tedy v další úrovni vědomí, která stojí nad strachem a touhami. Hněv se projevuje jako odpor či životní styl výbušných lidí, kteří se hádají, bojují a vyvolávají konflikty. Hněv může vést ke konstruktivnímu nebo ničivému jednání. Pro utlačované lidi může být odrazovým můstkem, který je směřuje ke svobodě. Lékem na hněv je soucit, přijetí, láska a ochota odpustit. Jasně se ukazuje, že schopnost rozpoznávat pravdu a porozumět ji závisí na úrovni vědomí. Překročení nízkých úrovní vědomí má zásadní význam pro každého jednotlivce a celou společnost, což představuje přechod od bytí ovládaného iluzí k bytí v souladu s pravdou. Sílu k zaujetí pozitivních postojů na místo negativních máme k dispozici již ve schopnosti vůle. Pokud požádáme o Boží pomoc,
dochází k transformativnímu procesu, při kterém se vylaďujeme na silné pozitivní energetické pole. Na úrovni odvahy duchovní energie proměňuje vnímání sebe sama i ostatních. Na nižších úrovních vědomí je svět vnímaný jako beznadějný, smutný, frustrující a plný strachu. Na úrovni odvahy je svět vnímán jako stimulující a vzbuzující nadšení. Z úrovně odvahy máme schopnost čelit strachu. S odvahou máme motivaci, sílu i moc překonávat odpor a čelit výzvám. Odvaha v sobě nese ochotu zkoušet nové věci. Přechod z nižších úrovní vědomí do úrovně odvahy je nejdůležitějším krokem ve vývoji lidského vědomí. Odvaha je mezníkem a zároveň počátkem vyšších vývojových úrovní vědomí. Rozhodujícím krokem je v této úrovni přijetí odpovědnosti za vlastní volby a jednání. Nejsme již ovládáni primitivními emocemi, které vedly k mylnému uvažování. Intuitivně přijímáme zodpovědnost jako duchovní a společenskou skutečnost. Souvisí to s uvědoměním si odpovědnosti za osud vlastní duše a přijetím vnitřní poctivosti, což nás vede do souladu s duchovními principy a k odvaze odpor a překážky překonávat. Důvěřujeme v sebe, v Boha, v duchovní pravdu a život sám. Nad odvahou stojí neutralita, která dává lidem pocit pohody, důvěry v sebe, že zvládnu na světě žít. V úrovni neutrality nás nezajímá přesvědčování lidí, nátlak na ně, zastrašování ani vyhrožování. Na úrovni neutrality jsme svobodní od toho, abychom ostatním či sobě něco dokazovali. Neutralitu nezajímají konflikty a účast v revolučních hnutích a protestech. Kde úroveň odvahy vidí výzvy, tam neutralita vidí principy a návody, nikoli požadavky a přísná pravidla. Neutralita umožňuje pružnost a svobodu od posuzování i starosti o to, jak to dopadne. V úrovni neutrality je člověk osvobozen od strachu, posuzování a viny. Z této úrovně vědomí přijímáme pokrok, změnu a vývoj bez odporu, ale i bez očekávání. Protože neodporujeme, duchovní energie lásky se opět projevuje v naší duši a ta začíná hledat ještě vyšší úroveň vědomí a sebeprojevu. Přijímáme Boha a potenciál dalšího rozvíjení bezpodmínečné lásky a soucitu. V další úrovni přijetí si začínáme uvědomovat, že jsme sami tvůrci svého prožívání života. V této úrovni se nezajímáme o posuzování druhých, nepolarizujeme konflikty či odpor. Přijetí přichází díky moudrosti a tomu, že jsme se zbavili vlastních stanovisek. Již chápeme, že rozličné projevy života jsou v souladu s Boží vůlí, že stvoření je ve svých formách a ve svém vývoji rozmanité. Z úrovně přijetí vidíme, že určité vlastnosti jsou pro lidstvo přirozené a odrážejí individuální či skupinovou karmu. Na této úrovni je možné cokoliv bez emocí zhodnotit na místo odsuzování, které často bývá plné emocí, zejména hněvu, pohrdání a agresivity. Zbavením se odsuzování
se nám otevírá cesta do harmonie a míru a odpuštění nám umožňuje sebereflexi. Aktivace našeho duchovního potenciálu je důsledkem neodporování, při kterém se jako květ otevřeme přijímání Boží lásky. Na úrovni vědomí lásky se rozvíjí energetické pole, které nekolísá, nebo jeho zdroj se nachází uvnitř milujícího člověka a není závislý na vnějších podmínkách. Na úrovni lásky začíná převládat schopnost rozlišovat podstatu. Láska nevychází z mysli, nýbrž vyzařuje a má schopnost pozvedat ostatní. V této úrovni vědomí převládá schopnost okamžitého rozpoznání celé šíře problémů a rozlišuje se i pole vnímání souvislostí, což je připisováno intuici. Láska je všezahrnující a stojí tedy nad všemi přístupy a stanovisky. V této úrovni vědomí se soustředujeme na to pozitivní a převládající emoci štěstí. Energetické pole lásky je všude kolem nás. Pokud ji dáváme, vrací se nám. Láska je vlastností božství a tudíž osvětluje podstatu všeho, co existuje, i to, že vše existující je hodno lásky. Z pohledu lásky je svět lepší a lidé se zdají přátelštější. Tato pozitivní emoce přispívá ke kolektivnímu růstu lidstva. S dalším růstem vědomí je láska stále více nepodmíněná a člověk ji začíná prožívat jako vnitřní radost. V energiích úrovně vědomí lásky a radosti to jde snadněji než v úrovních strachu a hněvu, jež se projevuje bojem, odporem a protestem. Jenom tak se můžeme posunout do vyšších úrovní vědomí. Není možné se tedy názorově sjednotit bez toho, aniž by lidstvo vibrovalo na vyšších úrovních vědomí a tím vkládalo do kolektivního vědomí pozitivní myšlenky, emoce a zkušenosti. Síla kolektivního vědomí ovlivňuje i jednotlivce vibrující na nižších úrovních vědomí. Stalo se to, že v důsledku nepochopení situace, o co tady jde, a položením se do emocí strachu, hněvu, posuzování, odsuzování a hodnocení, došlo ke snížení úrovně kolektivního vědomí národa, potažmo lidstva. Jedinci v nižších úrovních vědomí, polapení strachem a hněvem, nejsou schopni sami se přesunout do vyšší úrovně vědomí bez probuzení odvahy a přijetí. K tomu je důležité odpuštění, chovat se láskyplně a pociťovat soucit se všemi a vzdání se osobní vůle. Udržet myšlenky láskyplné, soucitné a neodsuzující energii je velmi prospěšné pro všechny. Je důležité nedávat pozornost tomu, co nás omezuje, co nám vadí, s čím nesouhlasíme a co je nám odporné. Neposuzujme tedy, nehodnoťme a neodsuzujme žádnou bytost. Tyto myšlenkové postoje nás omezují. Namísto tohoto přístupu každého oceňujme a dávejme pozornost jenom tomu, co chceme v životě manifestovat. Nevšímejme si toho, co nám vadí. Koncentrujme se pouze na to, co se nám líbí, co s námi souzní a co je pro lidstvo prospěšné. Neutápějme se v odporu a protestech a obraťme se do svého srdce a zaměřme se na to, v čem jsme šťastní a z čeho se radujeme. Uvědomme si, že vše a všichni jsou krásní. Všechny bytosti mají v sobě vnitřní krásu a lásku.
Celé lidstvo je motivováno vnitřní láskou, avšak jednoduše si to v tomto okamžiku bytí neuvědomuje. Většina lidí spí k vnímání toho, kým opravdu jsou. I když spí, tak čekají na svoje probuzení. Úsměv každého z nás, laskavost a radost probouzejí dosud neprobuzené bytosti. Zkusme tedy přijímat to, co je, a nebojujme s tím. Uvědomme si, že negativními myšlenkami a emocemi posilujeme energeticky to, co vlastně nechceme. Roste to a získává moc díky vaší pozornosti, emocím hněvu, strachu, viny, smutku, odporu a tak dále. Do kolektivního vědomí se tak dostávají nízkovibrační energie, které nás zase zpětně ovlivňují. Rozhodněme se dávat pozornost jen tomu a tam, kde se nám to líbí, kde se cítíme šťastní a prožíváme emoci radosti. Nevyhledávejme chaos, boj a odpor. Soustřeďme se na to, co chceme mít v životě, co chceme prožívat, jak si to chceme užívat. Je to velmi důležité a osvobozující. Nízké úrovně vědomí, reprezentující nízkovibrační emoce, velmi ovlivňují celospolečenské jevy, naladění, směr a duchovní sílu. Uvědomme si, že každá úroveň vědomí je jakási myšlenková bublina, řízená konkrétním energetickým polem příslušné úrovně kolektivního vědomí lidstva. Je důležité vytvářet si pozitivní myšlenkové energetické pole a tvořit, co si přejeme, aby v našem životě bylo. Nekoncentrovat se na to, co se děje kolem nás. Nepodporovat manipulaci a nesvobodu, energii hněvu a odporem. To nás odvádí od vnitřního klidu a tvoření takového života, jaký si přejeme. Odpor posiluje energii, proti které bojujeme a čemu se bráníme. To pak přetrvává a posiluje. To, co na nás nejvíce doléhá, je odrazem našeho vnitřního světa, kam míří naše pozornost, myšlenky a slova. Energie roste a může nás to i sežrat, ale také nemusí. Rozhodnutí je na nás, jakým směrem se vydáme, zda bojem a odporem, nebo s láskou, soucitem, porozuměním, mírem a klidem ve svém srdci. Filozof Epiktétos řekl ke svobodě. Svobodný je ten, kdo žije tak, jak si přeje. To je přesně ono. Zaměřme se na to, jak chceme žít a jakou zemi si přejeme. Představujme si pozitivní svět, jak jsme šťastní, jak se radujeme, že jsme zdraví a naplnění životem. Rozdávejme úsměvy a buďme ke všem laskaví. Přijmeme všechny takové, jací jsou, a uvědomme si přitom, že mají v sobě stejné božství jako my. Hledejme na všech to pozitivní a krásné. Nezabývejme se hodnocením a posuzováním skrze nízkovibrační emoce. Cesta k opravdové svobodě, lásce a porozumění existuje. Pojďme pomáhat neprobuzeným, vystrašeným a tápajícím bytostem. Začněme ve svých rodinách a u blízkých přátel. Napravujme tam, kde jsme hodnotili, soudili, posuzovali a srovnávali. Prokažme soucit a laskavost ke všem bytostem bez rozdílu. Čekají na naši pomoc, na probuzení, pochopení a vysvětlení. Očekávají podporu na místo souzení. Z nejvyšší úrovně poznání je vše hra a role, ve kterých se nacházíme, jsme si sami vybrali. Své blízké příbuzné jsme si také vybrali
abychom se společně posunuli. Co se teď děje? Rodiny se rozdělují a vibračně oslabují a klesají v úrovních vědomí, třeba až do úrovně hněvu, viny, zoufalství a strachu. Rodiny jsou malé ostrůvky společnosti. Prosvětlujme tyto ostrůvky a můžeme prosvětlit i společnost a povznést ji na vyšší úroveň vědomí. Je to na nás, jak k tomu přistoupíme, s jakou energií a v jakém naladění. Vytvářejme oázy harmonie uvnitř tohoto světa. Naučme se hojně používat laskavost a vyvažujme ji pochopením a vdělostí, abychom nepřišli o možnost mít rodinu, protože právě ta nás vede k duchovnímu růstu a k vyšším úrovním vědomí. Když nedokážeme pomoci svoji rodině, nejsme připraveni pomáhat ani větší skupině. Můžeme to zastavit novým přístupem bez boje, odporu a rozdělováním se do různých názorových skupin. Nepodporujme tuto hru mocenských sil. Otočme to. Nebojujme, neposilujme to energií stejnou. Zaměřme se na nový a láskyplný svět bez manipulace, utrpení a násilí, diskriminace a odsuzování. Nahraďme to láskou, mírem, soucitem, blažeností, štěstím a radostí. Už jsme prohlédli, o co tady jde. Jsme svobodní občané a umíme se postarat sami a nepotřebujeme, aby nás někdo děsil, nesmyslně testoval a nutil k tomu, co nechceme a říkal nám, co je pro naše zdraví nejlepší. Už to nemusíme dále svojí pozorností posilovat. Probuďme se a vystupme z mlhavého oparu lží a začněme sdílet pravdivé informace o všem, co se tady již 2 roky odehrává. Tím, že se spojíme, pomůžeme těm, kteří tápají v energiích strachu a těžko sami nalézají pravdu v té bublině manipulací. Strach je skutečně největším problémem, jelikož zamlžuje jasný pohled a snižuje naše osobní vibrace. Snaha vyděsit nás a držet nás ve strachu je dlouhodobým cílem mocenských struktur. Strach nám brání jasně vidět. A my právě nyní potřebujeme jasný zrak, abychom rozpoznávali, co je pro nás správné a co špatné, co podpořit a co nechat v lásce odejít. Je tedy důležité vkládat do kolektivního vědomí to, co milujeme a co chceme, abychom vytvářeli pozitivní energetické pole soustředěnou a sjednocenou sílou naší vůle a lásky. Dobro, které vytvoříme, se pak stane jedinou možnou variantou budoucnosti Země. Filozof Sokrates řekl: každý člověk se může rozhodnout pouze proto, čemu věří, že je dobré. Přistupujme tedy k vyhodnocování situací kolem nás vlastním rozumem a odpovědností. Abychom se jako lidstvo posunuli v duchovním pokroku, je třeba energie našeho záměru. Svým rozhodováním se ladíme v každém okamžiku na určitou frekvenci a přijímáme její programy. Každá úroveň ovlivňuje vnímání a s ním spojené postoje a názorové pozice. Negativní postoje mají tendenci se dále udržovat jako návyky a závislosti. Nemusíme mít názory na všechno. Umožňuje nám to větší svobodu. Názory jsou vězením, které člověka omezují, a ještě se o ně musíme přít s druhými. Předpokladem velké transformace je dodržování základních duchovních principů, víry, pokory a odevzdání se Bohu. Co je důležité pro transformaci podle Davida Hawkinse?
Vzdát se tužeb. Každý okamžik odevzdávat Bohu, a to vše, včetně veškerého odporu. Rozhodnout se pro soucitnost veškerému životu a jeho projevům. Bez podmínek odpouštět. Rozhodnutí vidět krásu, dokonalost a posvátnost veškerého života. Víra v nekonečnou boží lásku. Tímto děkuji Davidovi Hawkinsovi za inspiraci v knize Vzestup po úrovních vědomí, která je učebnicí názorových odlišností, pramenících z různých úrovní vědomí, ve kterých se jedinci, národy, společenství nacházejí. Názorové rozdělení společnosti se prolíná s úrovněmi vědomí a proto jsem se také inspirovala u Davida Hawkinse, abych touto formou předala moudrost uloženou v této knize. Touto cestou také děkuji všem iniciativám, které tvoří ze svých úrovní vědomí a ze kterých mohou oslovit a probudit bytosti ze stejné úrovně vědomí. Všichni máme stejný duchovní záměr. Změnit přetrvávající energetické pole kolektivního vědomí. Důležitým nástrojem je pokora a přijímání lidské omylnosti a odpuštění. Zkusme to tedy uchopit jinak, než se to děje už druhý rok. Snahy o petice, názorové střety, demonstrace a boj myšlenkových struktur a emocí evidentně nefungují tak, jak bychom si to přáli. Pozorností, bojem a odporem vše posilujeme. Energeticky je to stejná energie, kterou chceme situaci přemoci. Stejné však posiluje stejné. Energie boje a odporu koncentruje energii pozornosti, pod kterou bují, sílí a roste to, co tady nechceme, namísto toho, abychom to rozpouštěli. Zmíním jednoduché a účinné duchovní přístupy, které mne oslovily v knize Vzestup po úrovních vědomí od Davida Hawkinse a které jsou cestou ke svobodě, lásce a novému světu. Za prvé. Být laskavý ke všemu a všem, včetně nás samých, pořád a bez výjimky. Za druhé. Vážit si života ve všech jeho projevech, za všech okolností, i když tomu nerozumíme. Za třetí. Vycházet z toho, že nemáme žádnou skutečně spolehlivou znalost. Za čtvrté. Snažit se vidět skrytou nádheru všeho, co existuje. Za páté. Odpouštět vše, co vidíme a zažíváme, ať jde o cokoliv, pamatovat na to, že všechny chyby jsou z nevědomosti. Za šesté, přistupovat k životu s pokorou. Za sedmé, být ochotni vzdát se veškerého zisku nebo prospěchu a usilovat o nesobeckou službu všemu životu ve všech jeho projevech. Za osmé, dělat ze svého života živoucí modlitbu pomocí záměru, pokory, odevzdání a souladu s Bohem. Závěrem ještě několik pozitivních vět. Přejme si dokonalý svět bez ohledu na to, jak dlouho to potrvá a co se stane mezi tím. Jiná možnost neexistuje. Současné dění je v podstatě očistným a obnovujícím procesem planety Země a také možností k probuzení lidstva. Mnozí by bez této doby spali ještě mnoho let. Podivný příběh, který čteme již 2 roky, probouzí ze spánku další a další lidi. Uvědomme si, že dokonalý svět začíná právě u každého z nás a v našem vlastním okolí,
tudíž musíme začít u sebe. Učme se i prociťovat to, co si přejeme, abychom to mohli prožívat a zároveň manifestovat. Tvořme si svoji realitu takovou, jakou chceme, vytvářejme komunity, v radosti a lásce sdílejme a představujme si nový svět. To, co si představujeme ve svých myšlenkách a co navíc procítíme ve svém srdci, se postupně projeví v našem životě. Spojíme-li sílu své lásky a vůle jako protiváhu strachu, vložíme vědomě do společenského pole dokonalý svět, který milujeme a chceme jej manifestovat. Právě v tomto čase adventním nestrácejme víru a zaměřujme své vědomí na pozitivní věci, bez ohledu na to, co nám kdo říká a jaká opatření nařizuje. Čím vyšší budou kolektivní vibrace, tím méně šílených bude několik příštích měsíců. Můžeme zabránit mnoha nepříjemným věcem, avšak to vyžaduje od nás udržet vysokou úroveň kolektivního vědomí. Každý z nás ovlivňuje toto vědomí. Zachovejme tedy naději navzdory všemu, co se děje a bude ještě odehrávat. Vnímejme to pouze jako přechodové období a učme se vidět a podporovat jen pozitivní aspekty tohoto procesu očistit planety Země a lidstva. Žijeme v dualitě, a tak všechno negativní obsahuje i to pozitivní, ačkoliv to třeba hned nevidíme pod horou toho negativního balastu. Představujme si co nejvíce pozitivních věcí a vše, co prožíváme, berme jako dočasnou fázi čištění. Vkládejme do kolektivního vědomí jen pozitivní myšlenky a pocity, a to i v situacích, které jsou náročné. Síla našich myšlenek spolu s energií našich pocitů mohou změnit svět k lepšímu. Každý z nás je propojen se vším a má tedy vliv na vše ostatní. I zdánlivé maličkosti nám ve skutečnosti dávají příležitost ke změně. Dělejme, co nám dělá dobře a co nám přináší radost. Čím silnější je náš pozitivní impuls a čím častěji vysíláme něco pozitivního, tím snazší bude později pro ostatní lidi pozitivní rozpoznat a manifestovat. Pozitivní postoj se tak přenese na druhé a tímto způsobem pomáháme sobě i ostatním. Dokud nezačneme pozitivně myslet a neodstraníme deficit lásky, nemůžeme vytvořit nový svět. Uvědomujme si, že o tom, co se stane, rozhodují pouze naše kolektivní myšlenky a pocity, následně naše konkrétní činy. Nikoliv politika, ani média, ani nikdo jiný. Právě proto se zde šíří strach prostřednictvím negativního zpravodajství, jehož cílem je udržovat lidi ve vibraci strachu, neboť pouze tak může vládnoucí systém existovat dále. Láska je to, co léčí. Potřebují jí lidé, přírodní bytosti a všechna ostatní stvoření. Pouze láska znovu uzdraví zemi a jen skrze lásku se projeví dokonalý svět. Věříme, že všechno dobře dopadne a vytvoříme společně nový svět. Pravda a láska zvítězí. Krásné adventní dny a osvobozující, blížící se zimní slunovrat vám všem přeje Kakaová Radimila.